Čau, vítejte u nového videa, který vlastně bude o našem závodě Gambalkan, o kterém jsme mluvili v prvním videu. Je to vlastně ta událost, ta jedna velká událost, kvůli které vlastně tohle celé vzniklo. Bude to natáčený dost, asi jak bude čas, jak se nám se podaří natočit. Už jsme tohle video chtěli, tady ten úvod chtěli natočit dneska ráno před odjezdem, ale protože já jsem klasicky zaspal, tak je čas na něho až teď je 10 hodin večer, sobota, takže nebyl do teďka čas. Jsme v Mostě, ubytování, krásné bydlení, za sebou máme technickou přejímku, auto už je v boxu, věci vybaleny, už jsme nachystaní jen zítra nasednout do auta a závodit. Asi nás bude čekat ještě nějaká rozprava ráno, nějaké určení pravidel od pořadatelů. Vidíme. Pak už nás čeká vlastně jenom to nejdůležitější, a to vyhrát. Ještě se nám včera vlastně, stala se nám taková věc, že jsme včera zjistili, že ty to vyšly, co jsme zjistili? Zjistili jsme, že nám vlastně studená Puma jede tak nějak na 3 válce, což vzhledem k tomu, že to není HTPčko, je celku problém. Že jsme lítali od rána, čistili jsme váhu vzduchu, je to trošku lepší, objednávali jsme podtlakové hadice, tady takový tip a trik pro pumisty, pasují tam z Focusu 1.6, z Focusu 1.6 stojí 180 korun, na Pumu stojí 2,5 tisíce korun, takže ušetříte, nezdvojnásobíte si cenu auta a auto je lepší. Auto je lepší. Nesyčí to tam, ale studené se pořád nechce, takže doufám, že studená dlouho nezůstane. Jo, takže jestli jste viděli storíčko vlastně, co jsme dávali na Instagram, když jsme přijeli do Mostu s otevřenou kapotou, tak ano, opravdu jsme přijeli do Mostu, hnedka jsme sem dali auto z podvalu a šli jsme ho opravovat dřív, než začal závod. Ale Naštěstí jsme s ním počítali. doufejme, že to byla jediná oprava v Mostě. Do boxu dojela na 4 válce, což Tak. bylo výborný. Tak jo, já nevím, co víc říct, co víc bude potřeba, tak řekneme dál. Třeba zítra, co budeme dotáčet. Ještě nějakou rozmluvu o tom, nějaký popovídání asi uděláme po závodě, prostě nějaký pocity. Je dost možné, že ve videu budou prostřihy i z instagramových storíček. No, Uvidíme. nějak to tam prostě bankově naflákáme, ať z toho je nějaký záznam. Nevíme, jak na to bude čas, ale budeme se snažit to nějak zaznamenat, ať vám to můžeme předat, ať se na to můžete kouknout, jak jsme to zvládli nebo ne. Tak máme vzpomínku a můžeme ukázat vnoučatům, jak jsme byli závodníci. Přesně tak. Takže pro dnešek končíme, jdeme se na to vyspat. Jak jsme říkali, některý se třeba vyspějí. Vítězství.
Jsi skoro na čáře, dobrý. Co, pane řidič? Ty vole. Klouže to jak hovado. Čau, hlásíme se vám vlastně týden po závodu. Jak pravděpodobně většina z vás víte z Instagramu, skončili jsme na 4. místě, což jsme hrozně spokojení na náš první závod. Bohužel během závodu, jak jsme říkali, že se budeme snažit něco točit, tak jsme byli v takovém stresu a spěchu a všem, že moc se toho nepodařilo, něco málo, jo? Takže co se týče auto bylo výborný. Překvapivě na to, že je to 23 let starý Ford za 10 000 korun na vlastně nejlevnějších pneumatikách, nesila ani jednu sadu těch letňáků, brzdy to vydržely, jsou tam teda ST-čkové Fiesty, ty vydržely taky v pohodě, ale samozřejmě něco se pokazilo. Asi za to můžeme spíš my než auto, a to rozbili jsme si víčko nádrže. Takže jsme docela práškovali trať naturalem, 100kovým naturalem, tím pádem jsme museli jednou do boxu spravovat víčko nádrže, nebo respektive zalepit víčko nádrže, a pak jsme pořád tankovali a tankovali. Jinak jak jsme se domluvili, auto jsme točili do těch 5000 zhruba, snažili jsme se nervat obrubníky, takže jsme jeli tak jakoby na 70%, dejme tomu, toho auta, co by zvládlo, a i tak ten den jsme byli asi 3. nejrychlejší čas, byla Puma. Je to dost možný. No, myslím, že 3. 4. Já myslím, že ti kluci s oktávkou zajeli lepší. Ne, s Golfem. S Golfem. Ty měli 2-3. Jo, S Golfem měli dobře, takže vlastně 4. Což je vlastně pořád výborný výsledek. Střídali jsme se tak nějak, jak to šlo, buď když docházel benzín, nebo když byla nějaká červená vlajka. A nebo únava. Nebo únava už nedovolila dál soutěžit. Tak jo, teď se podíváme na nějaké statistické údaje. Vezmu si za to trošku telefon. 121 kol jsme ujeli za těch 6 hodin. Berte to tak, že jsme fakt byli i jako na těch červených vlajkách, když se něco stalo na okruhu, tak jsme museli zajet vždycky do boxu. Čekalo se, než se na trati uklidí nepořádek nebo nabourané auto. Za těch 121 kol jsme najeli 508 km. Natankovali jsme necelých 100 litrů
kvůli tomu úniku benzínu, stovkového benzínu. A náš nejrychlejší kolo zajel z Denny a bylo to za 2 minuty 15 vteřin a 4000 setiny asi, jo. A bylo to teda tyhle všechny výsledky, jsme zajeli s tím, že jsme auto točili do 5000 otáček na letních kolech. No a to je asi tak všechno, taky z mé strany. No, střídali jsme se asi po těch hodinkách, jak to vycházelo. Byli jsme původně domluvení, takže Zdený vlastně je z nás nejzkušenější řidič, už má na okruhách něco odježděno. My s Vojtem ani tak moc ne. Mm-hmm. Takže jsme byli domluvení, že vlastně Zdený začne. Vlastně odstartoval to a jak nás bude střídat, takže si sedne k nám do auta aspoň na chvíli, a že nám řekne, jak ty zatáčky, jak jezdí, co a prostě nám poradí. Což se nějak v tom stresu, spěchu u mé první jízdy úplně nepovedlo, takže jsme během mé první jízdy málem skončili, ale dopadlo to dobře. A bylo tam teda potom vidět krásně to zlepšení, protože já jsem vlastně bez instrukcí zajel nejlepší čas, myslím 2.29. A postupně jsem se jako pomaličku zlepšoval, první kolo myslím bylo 2.35. A potom vlastně se Zdeným to bylo, myslím, nejvíc o nějakých 6,5 vteřiny se stáhlo, což je na trati neskutečný rozdíl. Takže vděčíme vlastně za to 4. místo, hlavně Zdenymu, který je prostě pán. A škoda, že to fakt není víc záběrů, právě v poslední půl hodině stíhal kapový Clio a z ničeho nic celý závod, jak jim nikdo nestačil, tak Zdeny mu přeplo, měl rudý oči a škoda, že netočil GoPro, podle by mu tam fakt svítily oči. A asi 5 kol se zadržel? No, tak nějak, no. Když už to vypadalo, že to dobře dopadne, tak Clio uhlo na stranu. Já byl smutnej. No každopádně kluci jezdili výborně. Škoda těch videí, je tam hrozně vidět, že jet z prudka není vždycky nejrychlejší. Jo, my jsme to hodně v podstatě zpomalili a pocitově, kdybyste jeli s Vojtou, jak chtěl jet sám a potom jak jel se mnou, tak se mnou jezdil úplně pomalu, ale stopky ukazovaly jinak, no. Takže plynule a příště ho vyhraje. Ale nešlo to pokaždý, přece jenom na trati s náma bylo dalších 29 aut a většinou času prostě nejedete sami a vždycky vám tam někdo nějak vjede, nepustí vás, nevíde to, takže ono zajet fakt perfektní kolo není úplně jednoduchý, zvlášť s našima dosavadníma schopnostma. Ale dělali jsme, co jsme mohli. Bylo to čím dál lepší, konec konců. A byli jsme v Mostě všichni poprvé, takže je to o tréninku. Všechno. Bylo tady takovou zvláštností, že přece jenom mělo se 6 hodin a zmiňovali to vlastně organizátoři už i při vyhlašování výsledků, že během 6hodinového závodu 3 týmy dojeli ve stejném kole, což se nečekali ani my, čekali jsme, že tam budou mnohem větší rozdíly. My jsme vlastně měli 17 vteřin na tým před námi a myslím 49 vteřin na druhý tým, což je po 6 hodinách absolutně minimální rozdíl. A tím bych chtěl jako vyzdvihnout i kluky, kteří skončili druzí, protože jeli s 1 oktáví, 1.6 55 kW. Předvedli úplně neskutečnou jízdu. A je vidět, že to prostě není o tom, že tam přijedete jenom jako se silným autem a máte největší výhodu. Je to i o tom prostě, jak jezdíte, jak se střídáte, jak se zvládáte tankovat, jak jezdíte plynule a tak všechno dohromady. A jak se nic nerozbije. Přesně. To rozhoduje. Kdo jezdí, vyhrává. Přesně tak. Bylo tam i pár nehod, třeba 2 kluci tam štípli povoráky, ale dokázali to dát dokupy, což je taky ohromný výkon, že to prostě dali dokupy a jezdili dál, jako super. Jiný tým tam 3 chladiče vystřídal, ale prostě furt se snažili se jezdit, jako... Pak to zadrželi. Ale jako super výkon, jako nikdo to tam nevzdal a snažili se, jako super. A tu zemák jedou, kluci. Jo, souhlasím. zdravíme.
A jinak akce byla naprosto úžasná, myslím, že atmosféra tam byla naprosto skvělá, nikdo tam nebyl nějak jako, že by se nechtěl bavit, nějak protivnej nebo něco, prostě všichni lidi byli úžasní. Atmosféra prostě v boxech, všude byla úplně super, takže tímhle zdravíme všechny týmy, kdo se kouká, organizátory, protože ta akce prostě stála za to. Určitě budeme chtít jet na další jejich akci, která by měla být, co se týče jejich akcí na okruhu, tak nejbližší má být v listopadu, tuším. No a na závěr chceme poděkovat, poděkovali jsme už vlastně těm organizátorům za skvělou akci, ale chceme poděkovat i sponzorům. Ještě jednou chceme poděkovat všem jako známým přátelům, kteří nás podporovali, protože to bylo super. Psali jste nám, že gratulujete k výsledku, psali jste nám hodně štěstí, nebo jste nám potom říkali, že jste seděli celý den u telefonu a napjatě jako fandili, což nám udělalo hroznou radost, prostě vidět tady tu podporu a to, že nám fandíte, bylo super, takže i vám patří hrozný dík. A nás to vlastně motivovalo a hnalo kupředu, když jsme viděli vlastně, že za náma stojíte a fandíte nám. Tak jo, takže děkujeme. Děkujeme, že jste koukali, jestli se vám to líbilo, dejte odběr, like a uvidíme se u dalšího videa. A na závodech. Čau. Motorům zdár. Nic nevyhrajete, ale na 4. místě. Startovní číslo 20, pomalu together. Jak jste si mohli všimnout, opravdu se nám moc záběru nepodařilo natočit, takže jestli chcete, tady se můžete podívat na zhruba první hodinu závodu, kdy ještě fungovalo GoPro. Dneska jsme měnili brzdovku, protože jsme přišli na to, že jsme ho asi při závodě uvařili, takže jsme tam dneska dali Motul 600 racingovou brzdovku, tak jestli máte zkušenosti nebo máte doporučení na nějakou jinou, tak můžete napsat do komentářů a můžeme se podělit o zkušenosti. To je všechno. Mějte se. Čau.